Zdravím všechny. V dnešním videu si uháčkujeme jadní čepičku z příze Gina Plus od firmy Jan Art. Gina Plus je v podstatě zesílená Gina, která obsahuje 100 gramů, nebo 100 gramové klubičko obsahuje 160 metrů. Je to 55 bavlna a 45 polyakryl. Příze je poměrně měkoučká, hřejivá, taková, řekla bych, nadýchaná. Často se s ní dělají třeba deky nebo nějaké, nevím, třeba polštáře, takové ty věci do postýlky, třeba takové ty záležitosti. My si z ní dneska uděláme jarní čepičku, to z toho důvodu, že ten návin vyloženě zve k tomu, že se jedná o jarní záležitost. A hlavně z toho důvodu, že jsem byla zvědavá, jestli houmleska tady z tohohle materiálu přepadne nebo nepřepadne. No a taky, protože jsem zkoušela vzoreček, to je tady tenhle ten, a protože bych vám ho chtěla ukázat a hlavně, abych ho nezapomněla, což by mě docela mrzelo. A my máme tady před sebou homlesku, která je velikost CCA 48 až 48 až 50 cm, hloubka je 26 cm, ale můžete si udělat další A u těch hrubších dělám spíš kratší ty homlesky, ať to tam potom moc neplandá. A vlastně je háčkovaná od vrchu. Od magického kroužku, první dvě řady jsou polodlouhé sloupky a potom je v podstatě ten vzoreček, který vám chci ukázat, a na konci jsou krátké sloupky. A ty krátké sloupky, já nevím, jestli to tady jde vidět, tak jak to jde vidět normálně na té fotce, dělají takové zvláštní křížky. A já totiž ani jiný krátký sloupek v podstatě neumím. Jako vím, že jsou jiné, ale když dělám automaticky háčku, tak mi automaticky vzniká tady tenhle ten druh a my si ho potom ukážeme v tom videu. Nevím, jestli uděláme teda vyloženě homelessku, uvidíme, jak mi to bude vycházet. minimálně na homelessku najdete návod na www.krampolinka.cz a my si možná uděláme nějakou zkrácenou verzi, ještě uvidíme, jak, jak na tom budeme časově. Chci jenom připomenout, že tu přízi Jana Gina Plus nám věnovalo www.bezbapletení.cz, za což moc děkujeme a přízi zakoupíte na www.mojegalanterka.cz. No a my se do toho vrhneme. Cílem je dostat přízi na háček a udělat a, si magický kroužek. Buď si uháčkujte třeba 4-5 řetiskových ok, nebo mrkněte na samostatné video, pokud to teď nepochytíte. Beru háček číslo 6, celou tu čepičku mám háčkovanou číslo 6, háčkem číslo 6. Já s magickým kroužkem jedu tímhle s tím stylem, pokud tak mrkněte na samostatné video www.krampolinka.cz, tady u tohohle magického kroužku tohoto typu je důležité si chytnout to křížkové nebo to překřížení, tak aby nám to potom dělalo to, co má. Udělám si náhradu za polodlouhý sloupek, jedno volné řetiskové oko, můžete klidně dvě, jak jste kdo zvyklý, nahodím a kolem, těch, kolem toho překřížení do toho kroužku, co jsem si tady udělala, tak vedu Háček A udělám polodlouhé sloupky. I s náhradou jich tam budeme mít devět, to znamená teďka osm polodlouhých sloupků, a ta náhrada je to deváté očko, které nám tam které budeme potřebovat. trošičku to vrže, možná to uslyšíte, ale myslím, to je tím, že jsem si namazala ruky, těžko říct. Každopádně stále stěhuji, vidíte, že mám první zranění, možná už druhé, dva, čtyři, šest. Takže je to takové akční se mnou teďka. 5 6 7 8 9, takže spojíme pevným okem do kroužku. Teď uděláme to kouzlo, Magic. Tak, a máme nula. Takže takhle vypadá magický kroužek. Druhá řada v podstatě jednovolné řetiskové oko, z náhrada za polodlouhý sloupek nahodíme a do stejného místa, vidíte, že tam je ta dírka, tak do stejného místa vedeme háček, uděláme polodlouhý sloupek a v podstatě každé další očko zdvojíme. To znamená, na konci této řady budeme mít krásných 18, a pak nám začne vzorkování. Ten vzorek, schválně jsem vám dávala hádenku, co by to mohlo být. Ono, já jsem v loni, tuším, jsem dělala čepičku z nahazovaných krátkých sloupků, ale letos jsem to vychytala, nebo respektive opět omylem. A jsem si říkala, co by se to vedlo z jiné strany, než tak, jak jsme zvyklí. A tak vznikl, vznikl tady tenhle ten vzoreček je takový plastičtější, není na něm víceméně nic takového jakoby, těžkého, myslím, že zvládne každý. Navíc se ten vzorek hodí úplně na každou čepičku, ale řekla bych spíše k hrubější přízi, tam víc to vzorování vynikne, u těch tenkých to může zaniknout a, a nemusí to být takové, takové plastické. Takže já jdu poslední, to jsme se prokecali pěkně. Čepička je háčkovaná po řadách, ale pokud pojedete jednou barvou, tak doporučuji háčkovat dokola, na konci řady uděláme klasické pevné oko a pojedeme ten vzoreček. Prvně začínám náhradou dvě řitisková oka za ten rozšířený krátký sloupek. Prvně si ukážeme, jak se dělá klasický krátký sloupek, abyste viděli ten rozdíl. Normálně se vede háček ze předu do zadu, vytáhne se příze a s nahozením se zpracují obě dvě nitky. To je klasický krátký sloupek. A pokud byste chtěli ten rozšířený, to znamená nahazovaný krátký sloupek, tak vytáhneme přízi na háček, s nahozením zpracuju jednu nitku a s nahozením zpracuju dvě nitky. Takhle vypadá rozšířený krátký sloupek, nebo nahazovaný krátký sloupek. A to, co my budeme dělat, tak my nepůjdeme ze předu, ale my pojedeme ze zadu háčkem. Vytáhneme přízi jakoby takhle z boku a uděláme to stejné. Zpracujeme jednu část a s nahozením druhou část. Takže to je to, co če, čeho my budeme chtít do, docílit. Takže teď to všechno párnem a už jedeme ten náš vzorek. To znamená to, co jsme teďka dělali na, to, na tu poslední stranu. Ono je potřeba si jenom možná uvědomit, co kam vést, kam vést háček, aby, aby to fungovalo. Takže pro ten první my potřebujeme využít tu mezeru, která tady je. Takže vedeme háček ze zadu kolem těch dvou nítek, tam propichneme v podstatě normálně, jakoby dostaneme háček tímhle stylem dopředu, protáhneme přízi na háček. Máme normálně dvě nitky. Teďka na tom není nic zvláštního. S nahozením zpracujeme první nitku. S nahozením zpracujeme druhou nitku. Máme první. Tady tenhle ten typ toho, nevím, jak to říct, krátkého sloupku. Já nevím, jak ho nazvat. Já si myslím, že jsem ho takhle nikde neviděla. Vím znám, co je nahazovaný. Krátký sloupek, ale tady tenhle ten typ vedený zezadu jsem ještě nikde neviděla. Uh, uvidíme, už jsem někdy ale nikde jsem ho neviděla. Takže pro ten rozšířený, pro ten další, máme schéma dva jedna, takže dva už máme teďka hotové, teď potřebuje jenom samostatný jeden háček. Vedeme ho ze zadu, vidíte, že to mám ty dvě nitky dopředu, vytáhnu přízi na háček, tady tímhle stylem, zpracuju první dvě nitky, druhé dvě nitky. Další očko potřebuju uh, rozšířit, to znamená, že tam do toho jednoho oka pojedou dvě, ono na tom není nic moc... Udělám si ten první rozšířený. A ono to úplně krásně půjde do toho stejného místa, jeden ze zadu a uděláme ještě jeden. Zase zpracuju první dvě s nahozením druhé dvě. Tady u tohohle vám to ještě moc nebude, protože samozřejmě je to nahňácené na jednom místě, ale pak, pak už to bude fajn. Teďka zase schéma 2.1, to znamená, jedu tím háčkem jakoby zezadu do té práce, Protahnu tím očkem ale ze zadu. Není to ani relief, ani nic jiného. Vytáhnu přízi na háček, zpracuju jednu část, druhou část. Odtáhnu přízi. Teďka potřebujeme rozšířit dva jedna, takže zase ze zadu dopředu. Vytáhnu přízi na háček, zpracuju první, druhý. A do stejného místa vedu háček a zase vytáhnu přízi na háček. Zpracuji jednou, zpracuju po druhé. Ono je celkem, teď mě se to osvědčilo, že celkem fajn si tu práci jako natočit trošičku jinak, než jste zvyklí. Ono vám to hodně pomůže, jednak dívat se, kam píchám, a jednak při tom vytahování té příze na ten háček. Takže jeden a další očku zase rozšíříme na dvě. Protahneme, zpracujeme jednu, zpracujeme druhou a do stejného místa vedeme háček. Dotáhneme přízi, zpracujeme jednu, zpracujeme druhou. Tak, začne se vám to takhle jako zvláštně vlnit. Tady u tohohle z toho, trošičku si to a tady u tohohle z toho typu je to takové zajímavé z toho důvodu, že když to vedete zadu, tak vlastně vy využíváte tady těch různých nitek a ono tím vzniká jako by to, pl to plastično, když to řeknu tak divně. Uh, tím pádem se to tváří jako něco úplně nového, jiného, takže to tím vlastně krásně ozvláštníte. Hlavně u takových těch přízí, které jsou uh, jednobarevné, tohle tloušťky, tak právě bych řekla, že tady tenhle ten typ vynikne nejvíc. Já jsem ho loni zkoušela na Baby Best a zkoušela jsem ho na Dolfince. A uh, i na Baby Best byla hezká, tam byl příjemný ten lesk. Na Dolfince uh, byla moc hezoučka, a uh, bylo to takové zase jinačí, takže to si určitě ještě do návodu zpracujeme, k tomu se určitě vrátíme. Takže zase ze zadu. Teďka je schéma 2.1, to znamená do stejného očka dva tady ty rozšířené krátké sloupky ze zadu vedené. Tak a do, následující, do, následujícího očka zase jenom jeden. No a takovýmhle stylem okroužíte celou řadu. Vidíte, že už se to tak jako začíná, že to je ten rozdíl. Polodlouhý sloupek jasný a najednou je tam cosi takového zvláštního krouceného a přitom jsou to krátké sloupky. Takže zkuste samostatně tady tenhle ten kousek a potkáme se v další řadě. Tak na konci řady si najdeme jenom, aby jsme dobře pichli to pevné oko. Vždycky si tak jako podržím, aby mi to přeskočilo, aby mi to nedělalo potom nějakou vlnku. A končím pevným okem. A zase jedeme náhrada, dvě řetisková oka. I když my jsme si možná mohli ukázat, jak by jsme přešli do té druhé řady, pokud byste máčkovali jednobarevně, tak uh, bych normálně do té další řady uh, přešla tady tím stylem, že bych nepichala do toho očka, ale píchala bych normálně jakoby do mezery. Přešla bych klasickým krátkým sloupkem, teď jsem asi udělala krátký sloupek, že? Přešla bych klasickým krátkým sloupkem a pokračovala bych v tom schématu dál. A Uděláme si krátký sloupek, krátký sloupek, pevné oko a jdeme do následující řady. To schéma je pořád stejné. V podstatě od teďka už, já si myslím, že už bychom se nemuseli ani pořádně vidět, protože jakmile jste pochytili tady tenhle ten typ, tak už teďka pojedete sami. A protože to rozšiřování je stejné jako u čehokoliv jiného. Dvě oka jako náhrada, zase připomínám, vedeme háček ze zadu do předu, vytáhneme si přízi na háček, zpracujeme první nitku, zpracujeme s nahozením druhou nitku, a, takže máme dva a tady je schéma 2, jedna. takže do následujícího očka vytahneme přízi na háček, jeden, do následujícího očka vytáhneme přízi na háček, uděláme druhý. V téhle té řadě je dva jedna, zkuste sami. No a v podstatě já si myslím, že my se uvidíme až u toho olemu, protože, protože si myslím, že teďka už to zvládnete krásně sami, protože tahle ta čepička je dělaná pouze tady z těch rozšiřovaných krátkých sloupků. To znamená, že jak byl jste teďka pochytli to rozšiřování, tak už v podstatě můžete podle návodu anebo si uspůsobit velikost podle sebe. Tady u tohohle řekla bych, že celkem sedí ta základní placka, já tady na tohleto velikost jsem měla 67 tady těch rozšířených dlouhých sloupků a krátkých sloupků a vycházelo mi to celkem pěkně. Mála má hlavu 48-49 a měla to takové spíš volnější. Takže bych řekla, že na těch 50 cm těch 67 je akorát, ale na mé utahování. Vůbec netuším, jestli máte stejnou přízi nebo máte stejný háček nebo stejně utahujete jak já. Takže zkuste se řídit tou velikostí základní placky. Tady u tohohle by vám to mohlo celkem vycházet. Tam si myslím, že to nebude zase takový nějaký velký problém. Takže zkuste sami, my se teda potkáme potom nějak ve finále u toho křížkového krátkého sloupku jenom spíš z toho důvodu, aby jsme si ukázali, proč uh, to třeba křížkuje a někomu to křížkovat uh, nejde, nebo to křížkování tam nevynikne. No a, a, a uvidíme. Takže zkuste háčkovat schéma 2.1, jeďte podle návodu na www.krampolinka.cz no a my se uvidíme někdy potom v konečné fázi tady té čepulky. Takže já jsem zpátky s čepičkou. Já mám asi tady takovýhle kousek oháčkovaný. Změřím to, co a na délku. Je to nějakých 14 možná 14 za kousek centimetrů. A teďka pojedu ten křížkový olem, protože já tuhle verzi pojedu ve zkrácené verzi, protože už mi dochází klubíčko, tak ať to neriskuju, abych to musela různě nastavovat. A beru si druhou barvu a v podstatě ji připojím cestou pevného oka. Beru si háček číslo 5, to znamená o číslo menší háček. A připoj, připojím si další barvu cestou pevného očka. si to tady potom pozutahuju. Volným koncem si pak zapošiju tady tyhle ty různé rovné, rovné, ten rovný šéf. Udělám si náhradu za krátký sloupek, což bylo tady tohle. A jedu hnedka od té náhrady. V podstatě tentokrát už háškujeme klasické krátké sloupky. Já teda nevím, uh, jestli. Mně ty křížky vznikají jenom náhodou, ale já na tím moc nepřemýšlím a háčku. tady tenhle ten typ krátkého sloupku. Já vím, že existuje, bude se křížko další části, a já, já vím, že existují různé druhy nahazování. Tady tenhle ten druh je, že vedu háček, vytáhnu přízi, obtočím z vrchu, obtočím ze spoda to znamená z vrchu, ze spoda. Pak máte typ, kdy jedete z vrchu a zase z vrchu. To je zase jiný typ. A pak si myslím, že je ze spoda a ze spoda, ze spoda a ze spoda. Je zase jiný typ. Takže to jsou jakoby tři druhy v podstatě krátkého sluku, které vy můžete dosáhnout. Já teda dělám ten kombinovaný ze spodu z vrchu, teda z vrchu ze spodu. A tímhle stylem objedeme tu čepičku pětkou háčkem, krátkým sloupkem. A tu, co teda teďka dělám já, tak ta bude taková ta klasická nasazovací, která kryje ouška. Já pravděpodobně rozdobím buď knoflíkem nebo vlastně nějakou kytičkou. Vy, pokud byste chtěli dělat homelessku, tak samozřejmě navážete třeba bílou barvu nebo jakoukoliv jinou barvu, nebo pokračujete ve stejné. A podle návodu, který je na www.krampolinka.cz, tam máte počet řad na tu danou velikost. A tady tuhle čepičku tam samozřejmě taky napíšu, jenom abyste viděli pro zajímavost, kvůli mírám, pokud byste se chtěli jakoby orientovat. Tady tahle nakonec nemá 67 sloupků, ale má jich jenom 64, to znamená o tři míň, to znamená, že by měla té mojí cácoce lépe sedět. Takže, uh, takže uvidíte. A já ještě tady dodělám ty dvě řady, řekněme tři, jenom potom se brchneme na to, jestli mi to křížkuje nebo nekřížkuje a uvidíme, Uh, uvidíme, kde byl zakopaný nebo kde je zakopaný pes, proč na té růžové to třeba je a na téhle té hnědé to není. I když já věřím tomu, že to bude i tak i tak, uh, já si spíš myslím, že to je typem příznak, na které to víc vynikne, na které to vynikne trošku míň. A věřím taky tomu, že spoustu lidí dělá ten krátký sloupek úplně stejně jako já, protože prostě... Je to takový přirozený tady tenhle ten styl, který teď momentálně mám. Takže my se uvidíme v další řadě, no a pak už vlastně bude skoro konec, a pak už se skoro bez toho <laughs> Takže zatím zkoušejte krátké slouby dokola kolem čepičky. Já to vidím na takových 1, 2, 3, 4, 5, 6, asi A6, 6 a, a, a šest, šest řád bych to možná měla. 5, 6 řád, uvidíme, jak to bude hluboké. Takže zatím samostatně. Takže tady bych chtěla jenom ukázat, že to opravdu křížkuje až potom od té další řady. Ta první řada je, protože se vlastně napojoval na jiný vzorek a v téhle té řadě v podstatě už vidíte ty křížky, které se dělají. A teda mě tyhle ten typ křížku vzniká z toho důvodu, že háčku, že vedu háček a, by do před, do ze předu do zadu, vytáhnu přízi z vrchu vedu. Z vrchu vytáhnu přízi na háček a ze spodu naberu a dodělám vzorek. Takže vedu háček, z vrchu beru přízi a ze spodu dokončím. A tímhle s tím stylem háčkuju krátké sloupky a díky tady tomu, tomu asi tomuto stylu, nevím, mě to teda osobně dělá křížky. Nevím, jak vám, ale já doufám, že i vám to dělá křížky. Tak, takže já si myslím, že v této té fázi se rozloučíme. Čepička zatím vypadá tady tímhle s tím stylem, to znamená úplně obyčejná, jednoduchá kytička, kytička čepička, která se potom samozřejmě bude ideálně rozbovat nějakým větším zdobením právě tady těma kytičkama a podobně. nebo si můžete vyrobit homelessku tady v tomhle s tom prodlouženém provedení. Háčkovali jsme rozšířený krátký sloupek vedený ze zadu, nemám proto název a prostě tak to bude. A v případě, že byste použili tenhle ten typ návodu, v případě tenhle ten typ stehu, který jsem opravdu zatím nikde jinde neviděla a vedli kdybyste ho zezadu, tak mě prosím citujte jako zdroj. Celkově, pokud háčkujete podle mých návodů, tak prosím vás uvádějte zdroj, je to celkem slušnost. Pokud háčkujete pro komerční účely, tak mě informujte a já vám potom řeknu podmínky, za jakých se můžeme domluvit dál. A já jenom připomínám, že jsme háčkovali z příze z příze Jan a Gina Plus. Tuhle přízi věnovalo www.bezvapletení.cz a Gino Plus si můžete zakoupit na www.mojegalanterka.cz Celý návod na www.krampolinka.cz Já se s vámi těším na viděnou a tady s tímhle s tím krásným zajímavým vzorkem. Mějte se krásně, příjemné jaro a zase se uvidíme u dalšího projektu.